Jmenuji se Helena Kohoutová, jsem zakladatelka podnikatelské platformy Helas a moje práce je mojí láskou, je mým koníčkem, mým posláním, ale v tom osobním životě mě baví mnoho dalších věcí. Fascinuje mě vše kolem zdraví, harmonie, celistvosti a jak nacházet cesty přes rozbouřené řeky s úsměvem na rtech a v takové určité pohodě. Mám moc ráda kávu, piju ji hodně ráno a napadlo mě, že by bylo dobré udělat kávu, která by byla zdravá. Díky vlastně tomu, že jsem objevila jednu skvělou ženu, objevila jsem také novou moderní technologii Blend Fluid, která vlastně umožňuje pražit zdravě, tak aby vlastně v té kávě zůstaly ty nejlepší vlastnosti, které jsou doporučovány lékaři. Blend Fluid, to je pražení horkým vzduchem, kdy každé zrno se praží samostatně, kdy zrna nenaráží okovový buben a zejména je to ta teplota 125 až 160 cirka stupňů Celsia a tím se do ovzduší ani do té kávy neuvolňují ty škodlivé látky, takže to je nesmírně podstatné. A také jsem chtěla podpořit vlastně vlastnosti kávy esencemi a organickými květy tak, aby nám ta káva úžasně sloužila. Máme tady vlastně čtyři kávy, respektive tři kávy a jednu kávovinu. Rose Dream podporuje jemnost ženy, protože všechno, co je z růže, je pro podporu duši, laskavost, něco, co každou ženu potěší. Chocolate Minta Wave podpoří vnitřní sílu konat s lehkostí, s rozhodností. To znamená ideální káva pro muže, pro ženu nebo pro den, kdy chcete se hodně soustředit. Orange Jasmín, ten podporuje harmonii, radost, tvořivost, sebedůvěru v úspěch a je to taková příjemná lehkost. Máme tady Golden Sun, což je česká super potravina. Je to mletý kořen, pamperišky a pamperiška a její léčivé účinky, to znaly už naše prababičky. Já ráda experimentuji a vlastně, když jsem dostala ty první vzorky kávy, tak jsem zkoušela klasické postupy a dovedlo mě to vlastně k poznání, že tu kávu si můžete pokaždé uvařit jiným způsobem a docílíte trošku jiného výsledku. Záleží, jestli se chcete uklidnit, jestli chcete dlouhý nápoj, celodenní nebo dopolední, jestli chcete více čokolády, více máty, více jasmínu, více pomeranče. A mám tady taková malá doporučení, osobní tipy, protože každý si udělá potom ten svůj vlastní rituál. Samozřejmě všichni známe klasický kávovar a Nespresso, kdy je možné si pořídit recyklovatelné kapsle, kde si naplníte kávu, upěchujete. Moje osobní zkušenost je pěchovat méně než více. Ta káva z té recyklovatelné kapsle je více taková jakoby jemná. Takže já jsem si potom vlastně udělala zkušenost s klasickým pákovým kávovarem, kde opět tu kávu si člověk nějakým způsobem utlačí podle svého. Mně osobně vyhovuje tlačit méně, protože cítím více vlastně tu harmonii všech těch kutí té kávy, i té máty, té čokolády nebo toho jasmínu a tak dále. Když se to hodně uhemuje, není to pro mě takový zážitek, protože mě jde o tu celistvost. Používáme ty nejvíce kvalitní kávy i esence pro celkovou výrobu. Právě spolupracujeme s paní Janou Kolrusovou nebo bereme esence, čisté esence od společnosti Bevit. Co mě úplně nadchlo, tak je klasický moka kávovar, kdy káva je opět vlastně v sítku. Opět podle té napichovanosti si ovlivňujete chuť té kávy a musím říct, že tohle to mě moc potěšilo, protože tento typ kávovaru jsem používala už před 30 lety
Trochu jsem na to zapomněla a jsem ráda, že zase to ke mně přišlo. Ovšem, co mě překvapilo, bylo při vlastně ochutnávání kávy i to, že jsme zkusili ji udělat à la Turek. Toho Turka jsme dělali klasicky, a nebo jsem dala vlastně do téhleté úžasné konvice s tímto velkým sítkem více kávy, zalila jsem to horkou vodou, nechala jsem to odstát 15 minut. A zjistila jsem, že to je úžasný dlouhý nápoj, který můžete mít teplý, protože pod to se dá dát ještě svíčka. A nebo ho dám do sklenice, dám tam kosky ledu, dám si to do ledničky a vlastně mám to na celé dopoledne. Takže vlastně máme tady čtyři krásné nápoje. Rose Dream, jak už jsem říkala, vlastně růže je unikátní tím, že ona opravdu zbavuje úzkosti, rozpouští takové různé stresy. Já ho moc ráda piju, kdykoliv mě zlobí syn nebo se něco děje, mám pocit, jako když si obleču sametové šaty, které prostě mě úplně pohladí, a to ocení každá žena. Asi to je více káva pro ženy než pro muže. Ta, která si myslím potěší a tak nějak bude velkým hitem, je rozhodně Chocolate Menta Wave. Je to káva, kdy cítíte tu rozhodnost, opravdu pevnost, rozhodnost. Máta je unikátní bylina, říká se jí duchovní bylina nebo bylina myšlenky, to znamená, když chcete precizovat to, co říkáte, tak v kombinaci s čokoládou je to úplně jako famózní nápoj. No a samozřejmě tvořivost, jemnost, taková ta síla konat s lehkostí, tak to je všechno v pomeranči a v jasmínu. Orange Jasmín Air, to je prostě nápoj, který opět ocení muži ženy. Je to krásný dárek, který můžete mít pro své maminky, dcery, babičky, kamarádky, pro své kolegy, pro své klienty, protože je to něco výjimečného, je to něco hravého, je to také zdravé a vlastně všechno je to uděláno s velkou péčí a láskou a ve spolupráci s českými firmami, českými výrobci. Takže to bylo takové krátké představení květinové kolekce Flower Coffee Collection. Můžete se podívat na náš web www.eternalbyhelena.cz, kde se dozvíte více věcí, informací a samozřejmě můžete i zde zrealizovat vaši objednávku. Moc se na vás těšíme, na vaše zkušenosti, na vaše otázky a přejeme krásné okamžiky s dobrou kávou.